Servus a vítejte. Možná si říkáte, že hrát FIFA 17 v roce 2019, respektive v roce 2020 je tak trošku pozdě a značí to, že jsem tak trošku opožděnej. Možná byste mohli říct, že jsem tak trošku debil. Ale za prvý, o tom, jestli jsem debil nebo ne, se bavit nebude. Za druhý, vzhledem k tomu, že tohle je o splnění snu a na splnění snu není pozdě nikdy, opakuji, nikdy není pozdě splnit si svůj sen, tak je úplně jedno, že FIFA 17 hraju až teď. A vzhledem k tomu, že fotbal v mém životě hrál určitou roli v minulosti, nevím, jestli bohužel, ale už tomu tak není. Ne, nepřišlo zranění. Prostě priority se v životě mění. V tuhle chvíli dalo by se říct, že fotbal vystřídala posilovna. Ale to jsem trošku odbočil. Splníme si teda sen jednoho malého kluka, který touží dostat se do těch nejvyšších sfér fotbalu a mezi ty nejlepší. Co k tomu víc dodat? Ještě možná jednu věc. Já vím, že asi bych tady mohl mluvit víc a víc, nebo dlouho a dlouho, ale ještě jednu věc. FIFA 17 a 18, nebo i 19, vlastně, kde pokračuje ten příběh. Mimochodem mám jenom 17 a 18, 19 zatím ne. Takže, dáme si 17, pak si dáme 18, a až bude ve slevě 19, tak si dáme 19. Ale mezi tím si teda dáme tyhle ty dva příběhy nebo tyhle ty dva režimy a pokud by někdo měl zájem nebo chtěl si zahrát ať už třeba jenom jeden jediný zápas nebo nějakým způsobem dlouhodobější cestu, třeba celou sezónu projet spolu, nemám s tím problém, FIFA 17 nebo 18 můžeme prostě nějaký zápas dát. Pokud máš kanál, může být jeden zápas k tobě, jeden zápas ke mně, pokud ne, můžeme hrát na můj, nebo můžu nahrávat, pokud teda pokud budu mít svolení, můžu nahrávat na svůj kanál, mohl bych třeba udělat třeba streamek s fanoušky, nebo prostě sérii videa s fanoušky, nebo něco takového. Jo, takže dejte mi klidně vědět a můžem třeba něco vymyslet. Ještě jednu věc, já jsem teda tuhle sérii, nebo tenhle ten příběh prošel, nebo viděl na kanále Flygana. Díky tomu jsem vlastně zjistil, nebo bylo to jeden vlastně informační kanál, kde jsem zjistil, že FIFA má příběhový režim. A od té doby jsem chtěl prostě příběhový režim FIFA projít. Jak jsem řekl, fotbal byl součástí mého života, fotbal jsem měl rád, dalo by se říct, že jsem fotbal miloval. Bohužel, jak jsem řekl, cesty prostě v životě se občas odchýlí někam jinam, ale pořád je ten fotbal někde hluboko ve mně, v mém srdíčku. Je tam, pořád to tam je, ten kluk, který toužil vyběhnout na fotbalové hřiště, být známej, ten kluk pořád ve mně je. A já díky této hře, díky vlastně příběhu, můžu znova prožít ten pocit, když sedím v šatně, poslouchám pokyny trenéra, oblíkám si nebo obouvám si kopačky, oblíkám si dres a vybíhám na hřiště. Ten pocit dát gól, protože gól to je úžasná věc. A já měl štěstí, že se mi to za moji kariéru, i když krátkou kariéru, podařilo. Ne, nebylo to často,
ale podařilo se mi to a můžu říct, že ten pocit nic nenahradí ti, jak se zpívá v jedné písničce. Ale já si myslím, že dost bylo keců, jdeme prožít. Moment, ještě ne. Já si dám tady nastaveníčko, protože tady dáme teda, já nevím, jestli 6 minut není málo, teda není moc, já bych to dal možná 4 minuty je nejméně, 20 nejvíc, jako 20 určitě hrát nebudu, to zase jako takový píčanej jsem. Dáme si možná těch 6 minut, Tady jsem hodně přemýšlel, vzhledem k tomu, že poslední, co jsem hrál nejvíc, nebo jakou Fifu jsem hrál nejvíc, tak to byla 2000. Ano, můžete se klidně smát, ale hrál jsem Fifu 2000, pak možná 2.5, ale to už nebylo, nebo 2.7, tyvo, nevím. No prostě nějakou další, ale to nebylo až tak, jako že bych to hrál. Ale vlastně to ovládání je tady trošku komplexnější. Takže já jsem teda pár zápasů zkoušel, myslím si, že začátečníka určitě ne, amatéra, poloprofesionála. Zkusíme poloprofesionála, aby to nebylo až tak jednoduchý, protože, jak říkám, zkusím, nebo takhle, já si myslím, že na to ovládání si zvyknu a potom bych vlastně vyhrával všechny zápasy, což nechci, protože to už pak prostě, kdybych si dal tady začátečník, haha, šup, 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 gol, vyhrál bych 17-1 a ten jeden gol bych si dal, aby nebrečeli. Takže to není úplně to, jak by asi to mělo vypadat, jo, protože v životě žádnej klub neprošel, jo, možná sezónu nebo určitý období bez prohry, ale žádný klub v průběhu své existence, i když to nevztáhnu jenom na sport, ale žádný člověk třeba v průběhu svého života neprošel jenom výhrama. Takže i ty prohry k tomu patří a já bych nechtěl prostě jenom vyhrávat, jo, prostě ten sen nebo respektive ten vlastně, jak to říct, ten kontrakt, potom to vítězství musí být zasloužený, musí být vydřený, jo, protože kdybych, hele, jak jsem řekl, já chodím do posilovny, kdybych prostě jednoho dne se probudil a měl postavu jako modelové na stránkách časopisů, to by bylo vohovně. Každý gram svalu, každou vteřinku nebo desetinku vteřinky si musíš prostě vypotit, vydřít a ten boj je mnohem víc, nebo ta cesta je mnohem víc, než potom ten výsledek. Jo, takhle to prostě je filozoficky a nikdo mi to nevymluví, protože v jednom filmu bylo řečeno The Journey. The journey makes us happiness. Ne, jak to bylo? The journey makes... The journey brings our happiness. Not the destination. Cesta nás dělá šťastnými. Ne cíl. Takže tak. Prostě si to vydřeme, vybojujeme a uvidím, jak to teda půjde. Možná si budu snižovat obtížnost, ale to se uvidí. Vlastnosti, jedinečný, rychlost hry, normální, míč. Tak, tady si dáme, já jsem teda to procházel, tady jsou nějaký... Ale já si dám klasik. Kdo by bral jiný? Tak, tady to je kamera, to asi necháme výchozí. Tohle nevím, ale necháme takhle. Možná, pokud mě to fakt zaujme, výška na tohle seru asi, vole, počkat, co tady máme ještě? Tady nic, takže, počkat, já jsem tam udělal 5, vole, dáme těch 5 minut, vole, nebudem prostě nějak moc, tak, tady to je kamera, zobrazení, popiska se jménem, jméno hráče, zobrazení času, jasný, radar, jo, ukazatel asi jo, napnutí, výchozí, tvar sítě, co? Obdélníková, trojúhelníková, výchozí,
napnutí standardní, povolená, napjatá, výchozí, branková síť, čtverec, šestiúhelník, výchozí, nevím, ale procházení sestav, jebat, pravidla. Tak, zranění, samozřejmě zapnuto, to je jasný, offsidy, ty vole, bez offsidů, tak to ty vole, kdo to kdy viděl hrát bez offsidů, udělování karet, hra rukou. Jak jako, vyberte si, jestli chce hra rukou brána, no to, tak to, jako nedovolený zákrok, tak to je snad jasný, ne, ty vole, jako já budu hrát, hej, kdo to vymýšlel, ty vole, tohleto nastavení, vole, zvuk, takže komentátor, tady já mám, já jsem to zkoušel, ten komentář není až tak nahlas, takže byste mě měli slyšet v rámci zápasu, pokud tam bude nějaký problém, tak mi dejte vědět, prosím. Mimochodem hudbu jsem vypnul úplně, protože pro FIFU dělají vlastně hudbu nebo soundtrack skupiny, kapely a zpěváci, zpěvačky, který, nebo kde by nemuselo být povolení zpeněžení, ne, já to nemám, ale prostě nechci mít nějaký problémy, i když nejsem, nebo jsem nějaký hodně malej youtuber, nebo nejsem youtuber, prostě nechci dělat problémy. Tak, nastavení hry, uživatel, rychlost sprintů, jak jako míra depřit, co je tohleto za píčoviny, vole? Možná jsem to měl stavit předtím, ty vole. Počkat. Upravuje maximální rychlost sprintu řízeného uživatelem. Necháme to všechno na 50, asi ne. Držení pozice. Jebat. A CPU. Jo, prostě tady máme, hele. No, mohl bych to dát jako nastavení hry počítač na nuli a já na stovku, vole. No to mrdám. Takže necháme to takhle. Necháme teda pět minut, tak a nastavení, tady asi nic, takže jdeme hrát. Po 12 minutách kecání začíná splnění jednoho, jak to říct, kurva, odvážního, ne, dětskýho snu, ale já jsem chtěl nějaký jiný slovo použít. Začíná splnění, prostě začátek splnění snu. A tak ještě ne. Takže svůj oblíbený klub z Premier League. No, tak já bych to asi jako úplně oblíbený klub nemám, ale tak můžem tady, že jo, si přečíst pár věcí, pár slov ke každému klubu a podle toho si třeba vybrat. Takže, nebo třeba podle znaku, tady mají pěknýho ptáčka třeba v tom znaku, nebo tady mají lva, což se blíží vlastně tak trošku k českýmu lvovi, i když český lev má dva ocasy. Tady labuť třeba, taky pěkný, nebo tady losa, nebo co to je tam, jako tady další pěkný ptáček, tady kladiva, jo, takže, nebo tygra, no, ale jako není úplně dobře nakreslený, ale to je ani. Takže, Arsenal dokončil ligovou sezonu bez jediné porážky. Z bilancí 26 výher, 12 remis. Tím si jeho hráč vysloužil přezdívku Invincibles. Neporazitelní. Ročník BBB vůbec první sezonu v nejnižší anglické soutěži. Takže tady jsou nějaký nový, ale to je jedno. Já stejně mám vybráno, nebo myslím si, že vyberu ten klub, který myslím, nebo na který myslím, vysvětlím proč. Klárec, v roce blbaba se Burnley stalo teprve druhým klubem, dokázal získat všechny 4 divizní tituly. Tak jo, Chelsea. Nejvyšší anglické lize pozorovnou sérii vítězných zápasů na domácí půdě. 86 utkání. Jako Chelsea jako bylo dobrý, nebo byla dobrá, byl dobrý klub. S tím, ale počkat, Burnley počkat, s tím, že to bylo vlastně, nebo já jako Čech, že jo, tak jsem prostě sledoval
Chelsea kvůli Čechovi, nebo prostě fandil jsem jim kvůli Čechovi, nebo tak nějak jako jediná vazba. Orly, počkat, Blues, Kladec, Kanoníři, tak Orly, Crystal Palace, převzal své jméno od skleněného paláce, v něm byl klub založen. Karamelky, tak to nejdu, ty vole, i když karamelky jsou hodně dobrý. Vyobrazené věž prince Ruperta, možné v srdci Evertonského obvodu. Tak to ne. Historicky prvního penaltového rozstřelu v Anglii se účastnili hráči klubu Hull City proti fotbalistům Manchester United. Ale Lišky, jeden z největších šoků v historii, když se mu sezóně podařilo vyhrát Premier League. Ze první profesionální sezóně vyhráli fotbalisté druhou divizi bez jediné porážky. Dobrý. Citizens Manchester City postrujícím vítězí v nastaveném čase. Jo, to bylo to, kdy vlastně dával, kdy se stal ten, kdo dával gól slavným a já si jeho jméno nepamatuju, takže asi tak slavný nebyl. Manchester, získal Manchester treble a stal se tak prvním týmem, kterému se to podařilo, s Jose Mourinhem. Boro. Middlesbrough vybráno v prvním zápase prohráli 0-3. Se stává fotbalisté, dokázali v průběhu dvou let dvakrát postoupit a v roce tak po sedmileté pauze opět vrátili do Premier League. Pěkný. Tottenham stal prvním neligovým týmem. Vyhrál FA Cup. Hrnčíři. Po rančířském průmyslu, jasný, černé kočky. Fanoušci odhlasovali změnu přezdívky na černé kočky. No, fanoušci, jo. V roce se fotbalisté výhrou nad Hlasy zahráli ve fotbalích. 8 let později postoupili do Premier League. 8 let? Jo, prostě některý cíle chtějí svůj čas. Sršní. Ty ve tak oni se jmenují sršní, nebo mají přezdívku sršní. A v klubu mají losa, ty vole. No, možná ten sršení, nebo sršní jsou za těma losíma porohama, ale kdo ví, proč? Hlava jelena. Aha, tak to není sršení, teda tak to není los, ale jelen. I když jako takovýhle parohy nemá jelen, ty vole. No, to je jedno. Buggies zpočátku přezdívalo Trussels, nejoblíbenější přezdívkou Buggies a West Ham, kladiváři. Fotbalová akademie díky schopnosti vychovávat mladé talentované hráče. Já si myslím, že mám vybráno. Beru Manchester vzhledem k přátelství a nevím, jestli úctě, ale prostě kamarádka fandí Manchesteru, takže prostě tohle je pro tebe. Sice si myslím, že se na tohle nikdy nepodívá, ale je to pro ní. Tak, máme teda oblíbený klub, vybraný a down like that, it's embarrassing. If you're going to talk like that about our boy, you should leave. Leave? I want him to be a proper player. Just get out of here. Fine. I'm leaving. Go on then. All right. Penalties it is then. Thank you.
Kurva do píč. Aha, tak to je super. Směr, to směr pohyb míření, takže... Aha, no tak to je super, ty vole. Myší to tady, ne? Jo, počkej, ty vole, pičo, pičo! No tak! Vždyť jsem dal jenom šipku, ty vole, tak do prd... Mrdám, vole. First of many, you should hang it here. Be like a trophy cabinet. He didn't even care that we'd won. Look, I'd better go, mate. Mama want to hear about the match. See you at school Monday, yeah? You played well today, Gareth. Really? Yeah. Thanks, Mr. Hunter. Hey, Alex. Champions! Penny for him. Come on. What are you thinking? Football. This is what I want to do. Like you. And Dad. You know, there's a difference between playing at something and working at it. You're serious about going pro, you're going to have to make football your life, you know? George Baker was at the game today. He was impressed. The scout? Yeah. Yeah. I want you to have this. I scored my 100th goal with that. February 1969, Coventry City away. Left foot volley. Sweet as a nut. Yeah. Might bring you luck too. You sure, Glendad? Oh, yeah. I'll practice with it every day. Well, you better get on with it then, ain't you? Time, Alex. Tak. Máme to tady. Já teda ještě udělám... Nechci odejít do pí! Kundo. Tak, tady máme teda... nastavení. To přišlo, že to je hodně
Počkat, délka poločasu. Aha. Tak tady to mám stejně úplně jinak, vole. No, to je jedno. Ta kamera, to necháme, zobrazení necháme, pravidla a zvuk. No, ale přece jenom zvukové efekty, jo, tak to bylo asi jenom do toho videa, takže to necháme bejt. Tak, domů, tak, tady si dáme teda, takže, kdo tam píše? Garrett Walker. Mimochodem, posral jsem penaltu, což ty vole, prostě při penaltě buď dáš, nebo takhle, když dáš, zapomenou na tebe. Pokud nedáš, nikdy ti to nezapomenou. Takže já myslím, že mi to nikdy nezapomenou a nikdy mi to neodpustí, zvlášť můj táta. Ale uvidíme, jak to bude pokračovat. Takže všechno připraveno na závěrečné testy. Nadešel čas, abychom se já a Alex Hunter ukázali. Hodně štěstí v závěrečných testech. Budu ti celou dobu fandit. Jo, tak jako nevím teda, jak to tady funguje, nebo jak to funguje v Anglii, ale například tady já bych třeba dostal SMSku, že jo, od rodičů nebo od mámy, ale rozhodně bych nedostal zprávu na sociálních sítích. Nevadí. Takže, jak jsem řekl, já teda budu muset nějakým způsobem si zvyknout na to ovládání, protože tam jako tu penaltu jsem prostě domrdal, tam jako možná kdyby ten brankář si došel na kávičku, tak možná ani tak by tam ten balon nedojel, ale já jsem zmáčkl prostě šipku a hned se začal rozbíhat blbec, takže nebyla to moje chyba, jo? Tak, jo, prostě tak to je, vždycky, když někdo něco posere, tak musí říct, že to prostě jeho chyba není. Ale uvidíme, jak to teda zvládneme. Takže, mladí hráči bojují o svou poslední šanci, jak se dostat do Premier League. Takže jdeme na to. A prosím, držte mi palce. Protože in the academy and it all comes down to an exit trial. Never thought we'd be showing up for one of these. No, kurva, tak. Dobrá, takže. V každém... Počkat, tady. Alexova osobnost se bude měnit na základě vašich rozhodnutí během konverzací. OK, takže tady je to potom o tom, jakým způsobem já budu se rozhodovat. Takže, teď nevím, jestli teda jenom šipkou, nebo když dám šipku, tak nebo musím dát dvakrát, abych teda si zvolil, nebo co tam řekne, ale uvidíme. Takže, na jednu stranu klidnou, na druhou vyváženou, dolů impulzivní. Takže, v každém rozhovoru si můžete vybrat z impulzivní vyvážené klidné odpovědi. Alexova osobnost ovlivňuje jeho vztahy s dalšími postavami, stejně jako jeho impulzivnost na hřišti. OK. Tak, a... Takhle, OK, takže tady to můžu zapomeň na to všechno. Hlavně se soustřeď, kámo. Máme na to. Kurva, hlavně se soustřeď. Just gotta stay focused, Gus. Listen, lads. Don't see this as an exit trial, okay? See it as an opportunity to impress. You just go out there and express yourselves. George Baker's a tough nut, but he knows a good player when he sees one. And you lads are just that. You get so grown up. Wish Dad could be here, Mum. Hey. Today's about you, Alex. Nice motor, mate. Wow. Radši budu něco umět. To je ono. I'll take skills over flashy money any day, mate. Oh, yeah? Who's the one with the pro contract on the table, mate? Ignore him, lads. You let your talent do the talking. Tak jo. Has he got pro contract? Bruv. Tak jo. Teď to začne být zajímavý.
You lads are here today to prove that you've got the skills to make it in a professional game. Now, for the last few years, you've all been honing your skills in your respective academies, but for whatever reason, you've been released. Now, the league organizes these trials because it believes some very talented players may well slip between the cracks. So this is your chance to prove to me and to all of the scouts from around the country here in attendance that you've got what it takes to be a professional footballer. Make no mistake, most lads don't. For most of you, today's trial will be the end of the road. But for some, it could be the start of the professional career you've all been working towards. Everything you do, every kick of the ball will be scrutinized and will count towards making your future in football. Now, these lads behind me already have their pro contracts. They know where they stand. They are the bar. And today, you're gonna take them on. So let's see what you got. No, tak to je pěkně v prdeli. Ne, cajku. Let's see how confident he is when I get him one-on-one on the pitch. To si píš, vole. Tak pojď, kámo. Takže, tady to bude jenom, teď nevím, jestli to bude jenom zápas. Hunter. Listen, I know you fancy yourself as a bit of a multi-dimensional player that can play anywhere, but today you get to choose which position's best for you. So put your best foot forward, impress these scouts, all right, lad? So what's it gonna be? No, to já vím, ty vole, do píči. Kurva, no. Jo, hej, mám jenom tady čtyři možnosti, jo? Prčic! Počkat, no. Hele, hrotový útočník nejspíš odstartuje svou výběrem, jasný. Takže hrotový útočník je nejvysunutější pozici na hřišti, ať už se na tomto hrotu pohybuje sám nebo s parťákem. Hraje zásadní roli při útocích svého týmu, právě na něm leží tíha v podobě střílení golů. Tak ty vole, nevím, jestli tohleto, jestli tuhle tu tíhu bych unesl. Ofenzivní záložník. Záložník, který je ve středu záložní řady nejvíce vysunutý dopředu, má za úkol podporovat útočníka. Útočníky často spolupracuje s křídly, při útocích je klíčovým tvůrcem hry, nebojí se nadbíhat do 16 a v případě potřeby se stahuje hlouběji do pole. Tak tady to si myslím, že asi bude nejlepší pro mě. Pravý křídlo, křídelní hráč, to je vlastně stejný, jestli buď napravo nebo nalevo. K odehrání, klíčovou pozici na stranách hřiště. K obehrání soupeřů svou rychlost a dovednosti, nebojí se nacentrovat nebo si to ze strany namířit do 16. vystřelit. V případě potřeby se stáhne a vypomůže obraně. Já si myslím, že dáme toho ofenzivního záložníka. No, following in granddad's footsteps, eh? All right, lad. Go do him proud. Tak jo. I proč mám pocit, jako bych tam byl já a ty testy byly, ty testy rozhodly. Počkat, umístí. Right, first up, quick half of 11 aside. Let's sort out the men from the boys. After that, we'll work on some drills and another half of 11v11 for the top players. All right, lads, go do yourselves proud. No, tak to doufám, že ty vole se neposere. Když jako posrat se může cokoliv, že jo? Tak pojď, možná se tam neměl dávat úplně toho profesionála. Ne, nemůžu takhle uvažovat, nemůžu takhle přemýšlet. Prostě ty vole, to musíš vydřít, musíš to vydřít, vole, ukaž jim, kurva! Ne, ukaž jim, ukaž sobě, vole, do píči, proč mu držím myš, vole? Tým jedna, tým dvě, OK, šup, jdem na to. Jsem připravený, dokážu to. Oni mají hlavní, oni mají rozhodčího. Tak, pojď, kámo. Mě to kurva dej. Ale tak... Tak pojď kámo, přihrávej. Počkat, jak to, že já jedu? Aha. No, tak tady to vypadá asi, že pojedu... Že pojedu za všechny. Ale... Co? Tady toho jsem chtěl. No prdele ty vole. Tady to takhle.
Dobrý, a pojď, a pojď. Dej mu to, to je ono. Teď jsem to posral. Faulej, vole, píčo! Dobrý. Dobrý, 6-1, ty vole. Tak, pojď, kámo. Ty vole, to je málo. No tak, pojď tam, to prd... Kurva. No tak, pojď. To je ono. Zkusí! Fauli! Do prčic, Alexander, 6-1, jo? Jak to, že je 6-1? Kurva, předveď se, vole! Prdele, no tak... Ty vole, jo, aha. No tak, to prdele, já se postone! Do píči, ty ve, teď jsem to posral. Kurva. Dobrý. Ale do prčic, tak ale kurva... Ty vole, tohle je prdeli! Golman! Pryč! No. Dobrý. Dobrý, hele, uklidníme to, jo? Ale do prdele. Pěkný. A v klidu! Tyhle, teď jsem měl dát ole do prčic. Pojď! To je ono, a pojď. Tak kdo mi tam naběhne, ale kurva? Do prdele! Pořád jedí, ty vole, 6-2. Super, ty vole, zvednu jsem se o desetinku, vole! Bude v hovně! To je ono. Dej to! Kurva! Píči, ty vole, to mělo být do běhu! Píči! Ty vole, tak já to nedám, ty vole, Asi jsme skončili, ty vole, první epizoda bude poslední. Píči, no tak, kurva. Dobře. Tak, pojď, no prd. Pojď. Ty vole, to mělo být do běhu, dej to do běhu. To je ono, pěkná přihrávka. Fauli. Píči. Takhle, vem ho, prdele, kurva. Jdu tam, ty drž toho druhýho. To je vončo! Piči. Tak pojď, kámo, tak pojď do kurva! Ale běž pojď! Máme! Super, tak pojď. Hele, dej to sem. Tak pojď, kámo. Dej to. To je ono, v klídku, jo? A pojďte ale, pojď! Pojď, dej to! To je ono. Fauli, vole! Piči! Tak pojď. A tak, Fauli, máme výkop, jak to že, ty svůrade! To zkusíme takhle, vole, trošku širší, no to. Ale ne, ty vole, proč? No tak, ale. No tak, kurva, myslím, že to bude dávat, to je pičus! Pičus! Pryč! Dobrý, v pohodě, v cajku. Ty kráso, hele, dej to někam do prdele, vole. Kurva, tak to, dej to do prdele. Tak, to je vončo. Tak, pojď. Ty vole, ten Alex se vůbec nepředved, ty vole, 6-2. No tak... A kruci, dobrý, v klidu. Ale běž si pro to, kurva! Prdele! Fauli, pískej konec už! Tak to jsem se moc předved, ty vole. No píči, to ty vole, jako... Dobrý, no, ale... Jo, nevypadá. Musím se probudit. Yeah, I don't know what's wrong with me, man. I need to wake up. Yeah, you do, mate. Sharpish. Jo, píči. To jsme prdeli. No. Ty vole, 11. jo? 11. jo? Riziko vyřazení. A jebat, vole. Ty vole, ještě není konec, kurva. A dokud to neskončí, tak není konec, vole. Ty vole, 11. místo. Prdele. OK, zakončování zblízka. OK, takže vystřelte.
do otevřených částí branky. Čím děle podržíte tlačítko, tím výše míč poletí. Víc se budu získat za umístění střel blíže k tyčkám a břevnu nebo zasažením cílu. Takže nahoru dolů, doleva doprava, míření, pohyb plus D střela. Jasný, zkusíme to. Tak, počkat. Tak, pojď. No, tak ty vole, to je v prdeli. Pěkný, pěkný a do prčic. Do hajzlu! Pěkný, pojď. To je on čo? Ne! Prdala! Do prd! Pěkný! Po zemi! Ty seš kokot! Nezakláněj se, ty vole! Evončo! Tak, to trošku zveď... trošku jsem řek! Do prdele trošku víc! Ty vole! Prdele... Jo! Do prd! Ty vole, jak to, že to kurva... Ty vole, do píči, to není možný! Já se poseru! Ty vole, hej, tak jak to? Do pič! Hej, to... No, konečně, ty vole. Ty krásu. Ne, pokračovat. Já si myslím, že... Hele, jo, pokud... Takhle, já si myslím, že... Zatím to necháme na první pokusy. To by se mi fakt muselo úplně nepodařit, nebo vůbec nedařit, abych opakoval, jo? Tak. Co teď? Blimey, Hunter. Where did that come from? You've been watching videos of me. Jsi nervózní? Je to ve mně od narození. Making you nervous, am I, Williams? That's what you get when you play with the big boys. Oh yeah, bring it on then, Hunter. Takový pošťuchování, ty vole. Škoda, že vím, jak to skončí, ale nevadí. Tak, třetí místo, paráda. Čtvrtej. To, že a jedno, vole, kontrola mnoho do prdele. jsme prdeli, vole. Next, we'll be testing you on your ball control. Move the ball with speed, precision and balance. Let's see what you got. Rychlost sprintu, mršnost a jedno, vole. Tak, jdeme na to, kurva. Cože? Dobrý, ty vole, tak to si děláš prdel. To si děláš prdel. Pojď, ty vole, ale kurva, zatáčej. A do prdele, pojď. Ty vole, on to. Do prčic. No tak. Pojď. Kurva, do prčic, ty vole, do prdele. Prdele, teď se zamotal. Kurva, blbý tyčky! A proč jsem nešel? Já musím sprint, nemůžu sprint vlastně. Ty vole. To prd! No. Ty vole, na sedmý místo. Ale já si to zkusím ještě jednou. Do prčic! Ale no tak. Pojď. No tak. Přidej, jo, já se snažím, blbá tyčka. No tak, pojď. Kurva, jsem píča. Ty ve, když mám ještě méně než předtím, ty vole. Prdele. Prčic, no tak. No tak, ty vole, teď to je v prdeli, kurva, ale tak do prdele. Tak pojď. Ty vole. Ty vole, nevím, kolik jsem měl předtím. Kurva. Ale mrdám na to už, ty vole. Tojzlu, ty vole, vedení míče, to bude průser, ty vole, to bude průser. Osmý místo.
passing drills. Přihrávek. Move the ball with precision. Tak jo. Let's get started. Spoluhráči do běhu a do prostoru. Jasný. OK. Tak, jdeme na to. OK. Já musím... Kvéčko. Jasný. Pojď. Kvéčko. Ty seš kokot. Prdele, ty pičo. Jeď. Dobrý. Paráda. Pojď. Dej ho. A pojď. Asi půjdem rovnou. Dobrý, asi budem na jednu přihrávku jenom. Vždycky na jednu přihrávku. Dobrý. Kurva. Dobrý, pěkná práce. A pojď, ještě jeden gólik si dej. Jasný, je tam, ty vole, paráda, na pátý místo jsem se dostal, super. Tak. Dobrý, ty vole, jako je to, ty vole, 2-3 útočení. OK, no, tak to jsme prdeli. Takže, jak to mám, jo takhle, hačka, to znamená... Dobrý! Ho. Ale... Pojď, tyve, to mělo být do běhu, kurva! Pěkný! Ale do prčic! Ne! Prdele! Ty vole, teď ale kurva, do prdele, to je tak na hovno! Do prčic! No tak, ti doháje, vole... Ty vole, tohle bude málo, kurva. Pěkně! Zkus to rovnou zvolit. Dobrý. To se posadu. Ty vole, ty vole, jenom Cčko, tak to ne. Ale já jsem kot. 65 bodů, super. V prdeli. Dobrý. Jenom Cčko, ty vole, to nemůžu. Ale... Piči. Ty vole, tohle bude průser. Ale... Ty vole, to nechápu. Já jsem se možná měl nechat to Cčko. Prčic. Běž! Ty vole, to si děláš prdel! Kurva. Ale do píči. Ty vole. No tak to ty tu píču. Dčko, jo. Měl nechat to Cčko. Pěkný. Pěkný. O, sice jsem tady ztratil ty vole asi 3 miliardu času, ty vole. Do pytle. Ale. No tak. Prdele. Tak pojď. Ale do pytle, střílej. Ale do prdele, ty vole se posadu. Ty vole děš do hajzlu, kundo. Yes. No tak, pojď, ještě jednu tam dej. Do pyt. Já se posadu. Tak to ani hovno, kámo. Kurva, jsem věděl, že si ho nechat to Cčko. Ale do píči. Pojď. Kurva. Ty vole. Jdi do hajzlu, kundo, vole. Já budu mít fakt strašně málo. Do prdele. Ty píčo, tak tohle jsem prosral. Do píči! To ne. Prdele, teď musím střílet jenom. Teď musím hned střílet, vole. Ty píčo. Ale no tak. Ty kráso! Do prdele, já jsem kunda, vole.
to úplně domrdal. Ty kráso! Holy fuck, man. Skill. Being a team player. This is what we'll be looking for. Good luck to you, lads. OK, tak jdem na to. Teď se musím předvést, ty vole. Já nevím, ale kolik měl ten? Decent showing from you today, lad. But I can't help but think you got more to offer. Jo, umím. Máte pravdu. Yeah, too right. But saving it for the 11 a side match. Risky strategy that. Putting all your eggs in one basket. At an exit trial. Hope the gamble pays off for you, Hunter. Oh. Watch. Just watch me. OK. Tak jdem na to. Ty vole, teď to neposrat. Ty ve 10. místo, ty vole, posral jsem to, vole, už předtím, ty vole, uvidím, co se stane, když to posru úplně, vole. Tak jdem na to, kurva. Aspoň tak 3, 4, 8 gólů, vole, by to chtělo. Tak, pojď, kámo, ty vole, tohle bude mít hodinu. Hodinu, ty vole. Nevadí. Tak, pojď, vole. Ta... Šestku. Pičo, tak pojď, dej to. Evončo. A dej to! Do prčic! Dřív to dávej, kurva. Ty vole, teď jsem to posral, vole. Já si myslím, že asi nebudu vybraný, vole. A celý šen skončí v první epizodě. No tak. Evončo. Do prdele, pojď. Pořád. No tak. Ty vole, zase to skurvený ovládání do píči. Proč nemohli dát, ty vole? No tak, ale... No tak, dej to pryč! Dobře! Pojď, to je ono. Do prdele. Ty vole, to jsem posral. No tak, kurva, proti! Pojď, dej to! Do prdele! Máme. Tak pojď, kámo. Ale do... To je ono, ne! To je blbě. Do píči, jak to ty? Tyva, tak to jsme prdeli. No tak! Ty vole, offside! Kundo, vole! Píči. Tak, pojď, kámo. Ale do prdele. Hej, ty vám vidím úplný hovno, vole. No tak, pojď. Pojď. Pojď tam. Ale do prdele, ty pičo. Kurva. Hej, pri... To si děláš, prdel! Dobrý. Nebyl, pi... Hej, co děláš, vole? Ty seš debil. Je to bylo po míči, ty kundo. To je ono. A pojď. Do pr... Ty vole, mě se fakt nedaří teďkonc do píči. Tak pojď. Alexi, to je tvoje. Ty vole, ale jdi tam! Ty seš kokot. A pojď. To je ono. A pojďme! Pojď! Dej to! To je ono. Jež ty piče! No tak. Pěkný, moc pěkný. Tak, pojď, kámo. No tak, ale... No tak, pojď. Ale do prdele. To je ono. Pojď, pořád. Nenech ho vystřelit. Ne! Dobrý, v klidu. Uklidníme to. Tak.
OK. Ty vole, to není možný. Nemáme jiný balón, kurva, do prdele, vole. Ale jdi do píči. Tak, pojď, kámo. Tak, pojď, kámo. Pojď, pojď, dej to. Do prdele, ty seš kokot. To je ono, pojď, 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 naběhni si! Ale ty seš, to prdele, takhle kurva, předveď se teďko, teď, to je ono, dej to, dej to! Ty seš kokot! Když už tam seš, ty vole, ty seš debil, ne! Piču, brankář, brankář, ty seš kokot! No ty seš debil, vole! Jdi do hajzlu! Ještě jste neskončili, ještě my jsme neskončili, vole. Co děláš, píču, ty vole? No. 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 Hele. I s odřenýma ušima jsem to zvládl. Nebo jsme to zvládli. Hele, takže já si myslím, že budu hrát asi jenom za Huntera, protože myslím, tohle je prostě lepší, jo, dát to prostě jenom prostě za toho jednoho hráče, uvidíme, že tak to pak... Well done, lads. Lots of hard work on display out there. Hard work in training is the first step to making it as a pro, and I saw plenty of that on display today. Some of you even looked like you could play the game. Now, over the next few days, the scouts will be reviewing their performance notes, as will I. Some of you may be lucky enough to get a pro contract. But if that phone doesn't ring, don't give up. Keep working hard. Keep improving. If one knockback makes you want to quit, football isn't the career for you. All right, lads, that's it for today. Good luck to you all. Williams, oh, he's got a mouth on him, hasn't he? He never shuts up. You can give it large all he wants, man. I just want to play football. I feel you, bruv. But how awesome would it be to see him get released, though? Oh, mate. I dream about it, like, reoccurring. Shift starts in half an hour. It won't be long now. Do you think Alex will be okay? He's been talking about his dad a lot recently. I mean, maybe the pressure, the exit trials got on top of him. They played well today. Listen, Catherine. About Harold. Maybe if I hadn't have been travelling away to games all the time. You know, some seasons it was like 10 months of the year. You always came back, Jim. You never walked out on your family. No, I followed my dreams. But Harold's injuries cut it short, it ruined him. Yeah. Stopped you from following yours. I mean, you gave up everything. And I'd do it again. You know he just wants to be you. You? Hey. All right. What do you think, Grandad? Ah, great performance today, lads. Top joy. You stood out of mine. I am so proud of you. You should be, Mrs. Hunter. Especially when it runs in the family. Burly, no-nonsense forward, brave as a lion, excellent first touch, like a sort of yesteryear Didier Drogba. 22 goals, 68-69. You're Jim Hunter, aren't you? I know you. I used to collect football cards. Michael Taylor, Rising Stars Football Agency. We are absolutely the guys for nurturing young potential, and you boys, you got it coming out of your ears. You need representation, you call me. Night or day, Christmas day, doesn't matter. Cheers. Keep it in mind. You go safely now. I've heard of that guy. It was around back when your dad was still playing.
We should call him. Good. OK. Tak. Na to, jak to bude dál, se podíváme příště. Prdelé, kurva. Ty. Dobrý výkon. Stejně. Nevím, ta cesta, tam je nějaký divný zvuk, nebo blbej zvuk. Tak, ale do no to je jedno. V každém případě tady to dáme, počkat, já tam mám tu myš, vole, někde, vole, no, nevadí. V každém případě jsme teda desátý, počkat, pravidla, zvuk, komentář, hlasatel, volby, zvukové efekty. Zkusíme takhle. To jsou efekty, vole. Hudba mám na nulu, tyhle, tak proč to je do prdele? Počkat, rádiový hlasatel, komentátor. Nevadí. Snad teda to nebude vadit, já to teda tady zkusím ještě něco, než teda odejdeme. Tak. Počkat. Jestli mi to ukáže zase. Nebo jestli to mě... Dobrý, pohodě. Tak, já si myslím, že tady skončíme první epizodu. Trošku jsme to protáhli, ale nevadí, bylo to takový úvod. Teďko následující epizoda, já nebudu hrát hned, následující epizoda bude z té druhé jiné hry, jiný, typově jiné hry, takže uvidíme, ale myslím si, že FIFA cesta, tam si myslím, že to bude paráda, že tato série pro mě osobně bude hodně, hodně povedená, hodně dobrá a já se těším na každou další epizodu se budu těšit a myslím si, že, nebo doufám, že si to užijete taky a musím přiznat, že celou epizodu jsem cítil takový nadšení, štěstí a pocitoval jsem znova vlastně ty pocity, které jsem měl, když jsem hrál fotbal. Takže já si myslím, že tohle bude hodně takově, myslím si, takově, no to je jedno, hodně taková citově, nebo respektive citově, trošičku citově založená hra, protože vrací se mi vzpomínky na fotbal, když jsem hrál, takže já si myslím, že o to bude lepší a o to si to víc užiju a doufám, že i o to si to užijete víc vy. V každém případě já to tady už ukončím a uvidíme se v další epizodě. Díky moc za všechno, díky moc za sledování, budu samozřejmě moc rád za odběr, za komentář nebo like, moc si toho vážím, takže díky moc za to a díky za vaši přízeň. Fakt si to strašně moc cením. Takže ještě jednou díky za všechno, mějte se a u příští epizody servus.